Dopoledne zbývá 5 minut a na Hradčanském náměstí už na prezidenta čekají nejen jeho příznivci, ale také demonstranti. Občan má právo podílet se na správě věcí veřejných přímo. S úderem poledne se Zeman klaní památce prvního prezidenta samostatné republiky Tomáše Garrigua Masaryka, klade věnce a zpívá hymnu. Jiná doba, jiný prezident, jiný počet lidí. Dnes Pražský hrad rozhodně nepraskal ve švech a vešli se sem všichni, jak příznivci. My jsme z Hořic. Já mu věřím, že se to změní. Tak aktivisti a protestující. Dneska, takže já mám zapomenout to, jak se chováte ke mně.